Tak a jdeme na to, Terka jde šňupat tank. Počkejte, to nedávali. Jen se šňupe. Jela. Nějakou trubičku, ne? To šňupneš normálně, ne? No nešňupnu. Tak to bude zajímavé. Víš, jakou přes trubičku? Chápete to? Tak hledáme trubičku a našli jsme papír. Brčko by to chtělo. Brčko by to chtělo, no jo. Máš brčko? No, většinou nosím po kapsách, ale dneska nemám. Tušku ti půjčím, jestli chceš. No, to byla tuška, Jako. ale to mám speciální štěpka. Mikrotušku se mi rozmakávat nechce. Mám takový ty barevný. Tak Tereska se balí trubičku. By to šlo. Ale holka šikovná. Jointa to zabalí a trubičku to neumí. A skvělý trubička. Nemáš široká není. A prosím tě. Já jsem